teď. Takže čau, jsme tu zpátky a natáčíme The Dropper. Čau, čau. Druhý video. Kdem? Pojďme skákat. Dobře. No. Jo, dobrý, zvládl jsem to. Jednu kostičku jsem to nezvládl. Tak. Yes, incoming. Jsem to dal. Ty vůbec, jsem skákal na tebe a ty jsi byl pryč. Že jsi to nenahrával. Buď tam Dino v tom, prosím. Pojďme já... odsaď pryč, mám tady malý FPS. Já to, tam skočím za to bude. Jo, jsem tam. Dobrý, jdem nahoru. Stejně máš strašně to. Dej mi diamant. Budeš otevřít tam ty dveře, prosím. Co? Dveře běž otevřít tamhle. Dobrý. Hej, tady jsou nějaký jabka. Zdravení. A jabka. Žluklý jak tvar. Čekaj, já to dám do toho. To nic nedělá. Že dáme to do toho. Dáme to do tý čestky Ender. Jo, tak to tam dej ty, no. Jo. Level 9. Co to je? Hej, tak to je hustý. No jo. Takový obrácený svět. Tak jdem skákat, pojďte. Jupí, já nevím, kam mám skákat. Jo, jsem, do tý pavučiny. Au. To není, vole, není podle mě do pavučiny, nebo jo? Kuna, tady musím, já tam dám spavn. Dobře. Mám ti do pavučiny, tam vidím pavučinu. Na to. Tadam, tada, tadam. No teď se mi to nenahrává, kurňa. Try to land on the web. Try to land on the web. Jsem v těch pavučinách. Co to je? Nemůžu víc z nich vyjít ven? Jo, dobrý. Jo. Se mi to seká. Mí taky. Kam teď? From here the step. Musíme najít pavučinu. No, nevím. A vím, že si máme proskočit tím kohoutkem až tam dolů, tuto risknout. Au. Tam je nějaký jo, koutek. Už to vidím, už to mám. Jsem spáven, Petře. Už vidím vodu. Jo. Ne, aha, tak to je modrá vlna. No já jsem tam skočil. Akorát proč nemůžu tam vylíst? Pojď, hrníček, letím dolů a zabiju. Jsi tam spáven. Jo. From here step by step. Jo. Takže sem ne. Co takhle? Ouško, au, takže tady je taky ne. Je v dřezu, musí skočit do dřezu. Tam je takové kolečko, ty jsem to u tebe viděl. Dívej, sem. No ono tam je jo. Jakoby voda nějaká. No, tam musí do toho umyvadla. Čum na to, tady. A au. Teď rychle do... Vidíš to tam? No nevím, já jsem tady na tom někde. Dívej, prosím, ty seš. A jo, no tak čím tam se dá skočit i takhle, s tadyma. Tak doufám, že se mi to podaří. Jo, s tam by to možná šlo, s tam jsem skákal já. Ačkom skočit na to zelený. Já skáču na hrníček. Pak na červený. A z toho to zkusit skočit. Jsem tam. Čkej. Au. Jsem tam. Já ti rozumím, jako, ale já si to chci pěkně skočit sám. Jo. Já už jsem tam taky. Jaká mám jít teď? Jo, tady. Jsem na ten kohoutek. Kam? Jsem. Jo, kohoutek. Bo kam se má jít?
Já nevím. Asi jo. Yeah, nigga. I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Still. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm home the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed, they wanna know how I feel about if you it. You ain't up on things. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf, still fuck with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still. Ayo. Takže musíme najít v tomhle. Tak to zkus najít. Tak já s tím vezmu nahoru, zase tam udělám to. Mám a lagy zase. Až teď. A to je truhlá, já si vezmu. Se vezmu nějaký jabka. Skáču dolů. Oh shit. Tohle bylo lehký. Jo. To co máš udělat? Kočit do toho levýho. Běž nahoru, pojď si trochu nahoru. Lagy, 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 lol. Co mám dělat? Au. Jsem dole, mám diamant. Yes, I can see ya. Cause every girl in here wanna be ya. Oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a rumor and I don't believe them. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without. Je to jak ta hra, jak myslíš v tom tunelu. Akorát se nenahrálo. Tak já kluku počkám. Jo, jo, mi se taky ty nenahrál. Kurva, mi se to nahraje blízky poprvé, jak jsem se sem dostal, tak to mám úplně plný. A když to nedá na první pokus, tak se mi to nahrává dlouho. Já jsem spal do ohně. So clap, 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 so clap. Yeah, whoa. Me say me want see everybody a move. Dance all enough, got a man coming at ya. We just want big up QTB, Bob Sinclair. It's a dance thing, you see me? Somewhere just bounce up. Yeah. Everybody dance now. Let's go. Hey. Let's go. Make it hot. Come on. Let's go. Rock. Rock. Say what? Rock. Let's go. Everybody dance now. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Everybody dance now. Don't know what's on your mind. We come for you, have a good time. We want you on your waistline. We want you shake your behind. I'm in a dancing mood. Y'all and I'm feeling good. This
is my favorite tune. Who time you dancing shoes? Gonna make you feel so good tonight, y'all. Gonna make you sweat tonight, y'all. We gonna make you wet tonight, y'all. We gonna make you feel alright. I came to rock at this party, cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock at your body. Jo, dobře. Jsem tam. Jo, jsem v té vodě. Kurník, jak se s ní byl, jak s ní... Tak to spáven. Jo, tady. A tady nahoře je toto. Česka. Mdiák. Konečně. Jdem dál. Já jsem se až být nahoře. Jo, no to je jedno. Já jsem zase ten výtah. Tě zabuguje akorát do toho. Jo. Co je? To nedošel. Ve 12. levu jsou creepři sami. Jsem se bugnul. Teď... Teď všichni viděli můj IP adresu serveru. Zase vám dvě vteřiny, na vteřinu odpojil a připojil, kde se mi to buglo. Je to jedno, když to je hra přes Amaši. No jo, vlastně. No, to je jedno. Hej, tady už je to otevřený. Jo, on si sem dostal Dino. Jsem dal spaven. Cože? Jsem dal spaven. Ne. No, dám sem. No, já nemůžu. Mám ten diamant, počkej, já ho dám do té česky. Já mám plnou čestku trhu. Jo, co to... Kde to jsem, WTF? Kde to jsem, čum na to? Čum, kde ty seš? Ty jsi v té lepce. Čum, to jsi v lepce toho kostra, toho kostlivce. On musí skočit sem dolů, tady, pak proletit tady tím nohou a teď mu spadnout do vody. Jo, hustý. No, to si další lektory, nevím, to si lektory. To bylo celkem lehký, hustý kostlivec. Mám diamant, ty jsi zapomněl. Byl v jedný v tý česce, no. Jo, ne, tak ho tam pak, jak mi ho pak dáš nahoře. Hej, tak to je voda hustý. Ne, aha, to je nic, to jo. Vedle, tak blbě. Já se podívám do kostlivce. Dadam. Hustý. Já se to nemůžu trefit. Ou. Se nejde do toho trefit. Kurník, co to je, já se nemůžu... Ty na mě předjíždí, ne. Potom nejde víc po těch, já jsem se tam na tom posledním bugnul, ale nejde se chytit. Ou, se chytím toho žebříku. Jo, dobrý, jsem nahoře. Trošku bug. Který spáven. Ty to spáven. Já letím, dělej. Uf, ty vůbec, ty jsi při zemí. A už jich mám hodně. Já to mám diamant. Nice. Ou, teď mi to laglo. Why did this still, this is very slow, did it appear? Aha. Optická iluze. Aj jo, to je hustý. To mi líbí. Kurně, já jsem spadl. A to není optická iluze. A jo, je, jak to udělali? Já se to ještě nenačetlo. Ty vůbec, jak to udělali? Tam jsou někde schody. Já tam ne. Tu, co mi líbí. Já jak si, jak to udělali? Tam nejsou schody. Já bych se nafetoval. Pomoci mě. A je tady to všechno obráceně, hustý.
to na ten diamant, minecart nepotřebuji. Hej, proč ty diamanty tam, já tam dávám, ale mi zejstama. Asi tři tam už nejsou. Já nevím, je tam dál, oni s tam zmizej. Tři se mi tam mohli podat. No to je jedno. Au! Jo, hustý. No, tak co teď? To v tom je. Šluklý lektvar. Jablka. Je to ten léčivý lektvar, to si vezmu. Žádné účinky. To už jsem před to, už jsem pořádně teda. Hej, čím to je zase úplně vzhůru nohama, tam leží dle. Ajo. Je to šuplík. Jo, tohle je stolička. Jak to jste na druhou stranu? Tam je truhla totiž. Tam dole jako. Kde? Ajo, hustý. To v tom jsou portály. Jako co teď? Musím pro mě někam skočit. To nechápu. Rečistka, takže tam bysme měli jít asi. A nemyslím, že to teď bude sekat, asi to rozdám na... Myslím, že to mám. Jo, mám to, mám to, mám to. Jsi skočil na ty liány. Tady. Zřejmě. No, na jaký liány? Liány. Já si těch hablíček nebudu brát tolik. Víš, že si sem dám set spavnout. Mohli se sem. Lulululululululololol. Au, já. Všechny mý lekvárky, co jsem si vzal. Hej, ty léčivý lekvárky jsou pokažený, a když si napiju, tak mám rychlost. Já už jsem dám. Tady je creeper. Zdár. Čum. Táhni. Ajo. Táhni, táhni. Au. Je. To je další creeper, pomoc. Au, on je schodil, kurník. Tady jsou endermeni, pomoc, on je schodí. Endermeni, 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 jděte někam. Ježišma. To, on mě střel šípem. A kurňa. Bys nemusel řvát po ležde. Lol, dozničil ty liány tam. A skočil si špatně. Jo, skočil si blbě, Pavle. Já už to taky vím. Au, ten hajzlík kostlivec. Je, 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 pomoc, pomoc, pomoc. Pomoc. Tady máš potom vylíz, jsi nahoru, hustý. Dadadam, dadadam. Au, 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 au. Au, oni mě zabíjej, au. Ty svině, kde jste? Jdem spáven. Já umno, tak jsem zase umřel. Kurňa, nemohu, já jsem tam nestihl, dál, oni furt do mě šli. Au, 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 au. Tak to ne. Já jsem se spavnil, jo, máš jít sem takhle, tam musíš jít po těch pumpkinech. Ale ne. Tady byla čistka. Jste vybrali tu čistku. Tam byla čistka. Já ho nenáš ve vrchním patře. Ach, jo, mne zabil, ale ne, a kurník. My se tam nedostaneme. To mám jít teď. Just. Vyskoč, vyskoč, Dino, vyskoč, já po tebe dám ten bumpkin. Jakože tam až budeš nahoře na to. Proč? Já jsem tady, protože tady si musí skákat. Teď si mi to sešlo. Jsem si musí skočit peče. No, já vím, že my se tam nedostaneme, tady creeper zničil ty liány. Chápeš to? Aha. Já nemám dejme žádný ta, bloky, to je špatný, počkej, já jsem nějaký... Já jsem nějaký sebe, jau, co to je, ty vole, někdo mě praštil. Ježišmarja, nemlaď do mě, já jsem se nechmal, se spadnu, už mám nějaký blok, ježiš, to postavíme.
To nestačí, jo. Já chci nějaký bloky. Ještě tady nazběra tohle, protože to se tam jinak nedostat. Co? To nejde udělat. Ale tam máš skočit do těch pavučin. Já jsem tam skočil a on se s ním dá víc. Já jsem to taky sekal, předtím jsem ti říkal, že s nich nemůžu jít ven. Musíš jít na jinou stranu. Ani na jednu nejde. No i česká. A kurník, a kurník. Incoming. Jo. Jo, dobrý, jsem zvenku s nich. Čivugo. Jsem pod kompem. No, to trvá. No, teď sama zase nemůžu já. Jak mirorku. Musím tam zase dát spavn radši. Konec mi to zase nevětíná. Jo, on tam má autíčka už ty. Na poličce. A teď je to trochu parkour. Jo, no. No sem dám ten spawn, dobrý. Kam on dal? Vypršo musí mi říct, kam on dal. Že kam mám jí dál, musí mi říct, kam mám jí dál. Já nech, ne? Kách, jo, ale tam, a tam jsou pavučiny, ono to není vidět, jak je tam ta bílá vlna. Kurně zastavili ty, ty pavučiny. Jo. Tam vždycky nedoskočím. To nemůžu doskočit. Dobrý je to. Jo, vždycky nestihnu se rozevě. Oh shit, teď se mi to seká. Dobrý. Přímo jsou, jsou tam přímo ty ty jo. Pavučiny. Jo. Jo. Ne, tady nejsou. To prostě jenom skoč a budeš na spodě. Jo, se to začíná nějak strašně sekat. Když máme, no teď máme FPS. Šede normálně. Kurník. Hej, jdu nahoru a stopnem to. Za styl nepotřebný lektor. Co to je? Sedm. Ty! Jak to je tiják, jenom. Co to je? Hej, tak to je hustý, čím na ten optický klám. Čuprek. Tohle jsem rozluštěl, to vím, jak si dá udělat. Jsi to nenahrál ještě. Jo no. Tak jsem, jak se to dá udělat. Už jsme nahoře s Dinem, ukaž, kam máme jít. Dej spáv, jdi tam se spáv. Tak na pečce máš dělat? Já bych se ho dosví, protože já tak nevím. Hej, tak to je hustý. Já si dám, dohlednost na velkou tak, a pak... Jak dlouho to máme? Uvidíte... Nevím, ale... 30 minut. 30 minut. To je těžký teda. Tak počkej, já nemyslím, že počkej, nahraje to tam. A... Abysme viděli, to je ale taky celkem pěkný. Hej, tak to je hodně těžký. Když... Ty tam spáv. Takže příště to bude takhle. Do díry. A... Se to asi zmenšuje hodně, co? Jo, no. Já už jsem byl. No taky. No takže příště, nevím proč je noc, příště budeme skákat tam dolů. A zatím, čau. Mějte se.
Dar. Ciao.